Nový Renault Espace, který je vlajkovou lodí své značky, se dočkal znovuzrození zlatými líněmi velkého crossoveru, který je elegantní, mohutný a nabízí jedinečný požitek z jízdy i pobytu ve vozidle. Dává o sobě vědět svou přídí, osvětlením LED, aerodynamickým profilem a inovativním interiérem. Bezkonkurenční systém Renault Multisense umožňuje řidiči zvolit režim jízdy od plně komfortního až po úplně sportovní. Pomocí velké vertikální 8,7-palcové obrazovky systému AirLink 2 lze ovládat všechna nastavení a multimediální funkce vozidla. Systém 4Control se 4 řízenými koly, který poprvé využívá nastavitelné zavěšení, nabízí svižnost, jisté řízení a bezpečnost. Nový Renault Espace nabízí široký výběr pomocných zařízení pro řidiče, která jej varují, pomáhají mu a zajišťují jeho bezpečnost. Interiér tohoto crossoveru je prostorný, světlý a velmi pohodlný pro všechny cestující. Konfiguraci s 5 či 7 sedadly umožňuje systém One Touch změnit uspořádání tím, že lze jednotlivá sedadla v zadních dvou řadách zcela uložit do podlahy. Stačí jediné kliknutí a sedadla se podle potřeby sklopí, ať již jednotlivě nebo všechna najednou, a to bez ohledu na polohu opěrky hlavy. Nový Renault Espace využívá veškeré know-how a zkušenosti společnosti Renault v oblasti pasivní bezpečnosti a získal 5 hvězdiček v testech Euro NCAP za rok 2015. V nabídce jsou 2 vznětové motory Energy DCI 130 ve verzi s jedním turbomíchadlem s výkonem 96 kW a 6-stupňovou mechanickou převodovkou. Energy DCI 160 EDC ve verzi s twin turbo s výkonem 118 kW a 6-stupňovou automatickou převodovkou. Nabídka dále obsahuje zcela novou verzi s benzínovým motorem Energy TCE 200 EDC s výkonem 147 kW a 7-stupňovou automatickou převodovkou. Nový Renault Espace bude v některých zemích nabízen se 3 úrovněmi vybavení a v 9 sofistikovaných barvách, včetně černé ametyst, která je k dispozici výhradně pro verzi Initial Paris.